Zeptám se, kdo z vás by si chtěl pořídit IP adresy, kdyby to ještě šlo? Je to výborný artikl, nakoupíte u Ripu za 4000 euro a máte hodnotu 20 000 euro. Já bych si pořídil, ale nestihl jsem to. Škoda. Tak jo, pojďme začít. Tahle přednáška bude o Linuxu. Minule mi někdo vyčinil, že jsem povídal o UEFI, což není moc Linux. Bude o kontejnerech a bude o IPv6 a bude to všechno v jednom smíchaný a uvidíme, jak moc se to podaří. Něco málo o mě, já jsem Radek Zajíc. Ti z vás, kteří už tady byli dřív, tak mě nejspíš znáte. Já jsem dřív dělal v Seznamu, měl jsem na starosti infrastrukturu a spoustu kontejnerů tehdy, i když jsme tomu ještě neříkali kontejnery. Pak jsem dělal v Teambuild, tam jsem měl starost kromě jiného IPv6 na DSLku. A teď tvořím cosi v oblasti content delivery pro Showmax, což je africká video on demand platforma. Já tomu rád říkám africký Netflix. Kromě jiného IPv6 na frontendu a na aplikacích, které provozujeme, a v tuhle chvíli připravujeme s kolegy i IPv6 na našich kontejnerech, kterých už je docela dost. Tak pojďme začít. Úplně do začátku. Linux a kontejnery. Co je Linux, tady asi úplně představovat nemusím, respektive Linuxový kernel a GNU Linux jako ekosystém. Kontejnery obecně jsou vlastně způsob, jakým virtualizovat aplikace tak, abyste co nejvíc omezili vliv virtualizačního nebo izolačního overheadu. To znamená, abyste ztratili co nejméně výkonu tím, že oddělíte nějakou aplikaci do vlastního prostředí, vlastního namespaceu, a omezíte ji třeba množství paměti, procesoru, procesorového času, dáte ji nějaké konkrétní úložiště a přístup k síti. Nás bude hodně zajímat ten přístup k síti. Ten tradiční pohled na virtualizaci versus kontejnery je ten, že když používáte tradiční virtualizaci, tak se virtualizuje i vlastně ten hardware, nebo se paravirtualizuje, když se ulehčuje tomu operačnímu systému ta práce s tím, že nemusí, a zároveň i tomu hypervizoru, že nemusí řešit tolik těch úloh. A u těch kontejnerů je to ještě dál, prostě ve chvíli, kdy nemusíte virtualizovat fyzický hardware, kdy nemusíte virtualizovat hardware, nemusíte spouštět další kernel, prostě jenom spustíte aplikaci nebo aplikace v nějakém namespaceu a ta aplikace je izolovaná, můžete mít klidně na Debianu, můžete mít v kontejneru puštěný Alpine a tak podobně. Takže je to vlastně způsob, jakým ty aplikace izolovat a zároveň je mít pod kontrolou, mít možnosti třeba zabalit si nějakou konkrétní starší verzi nějakého balíku nebo knihovny, podle toho, co je potřeba. Z pohledu sítě, která nás bude zajímat, tradiční server je na tom vlastně docela jednoduše. Tradiční server ve výsledku typicky má, když pomineme management rozhraní, tak má obvykle, řekněme, jeden vstup do světa, jednu síťovku, může být samozřejmě zbondovaná kvůli redundanci a podobně, ale není potřeba na tom serveru vůbec řešit IP routing. U kontejnerových hostů, hostitelských počítačů, je to česky, je samozřejmě tahle cesta, nebo tahle vrstva taky, ale navíc se přidává routing, který probíhá přímo na tom serveru, na typicky nějaké další rozhraní, buď je to nějaký bridge, nebo to je čistě jenom rozhraní, které má vlastní IP subnet a propojuje se to třeba dál do kontejneru mezi hlavním namespacem na tom serveru a tím kontejnerovým namespacem. Čímž se z tohohle serveru vlastně stává router. A to se vším, co ten router typicky dělá. To znamená, můžete na něm nastavovat ACLka, pravidla pro přístup na různé cíle, firewall a podobně. Můžete na něm dělat NAT. Zeptám se, kdo rád dělá NAT. 2, 3, dobře, děkuju. A tak dál. Ovšem, když máte pod sítě, nebo máte obecně takhle spoustu rozhraní a musíte mezi těma rozhraníma routovat, potřebujete spoustu pod sítí, protože dělat prostý bridge mezi vnějším světem
ke kterému je připojen ten server, a tím vnitřním světem toho kontejneru nebo těch kontejnerů. Když chcete třeba ty kontejnery mezi sebou oddělit i z pohledu sítě, aniž byste museli řešit nějaké složité firewallové pravidla s využitím adres, to znamená adresa A může do internetu nebo může ven, ale nemůže na kontejner B s adresou B. Je lepší to prostě oddělit na sítě. Takže pak se může stát, že se dostanete nebo k otázce, kolik reálně potřebujete adres pro server, když tam máte spoustu rozhraní. Nebo možná lépe, kolik potřebujete pod sítí pro takový kontejnerový hostitel. No, tohle je příklad, kdy začneme s tou hlavní sítí, to šedé je vlastně to, co předtím na obrázku bylo, jako je to hnulá, prostě hostitelský namespace, tam můžete mít nějaké adresy, můžete mít nějaké služby. Ale to není všechno, že jo? Potom tam třeba budete mít Docker 0 interface, což bude nějaký bridge, do kterého se budou připojovat ty kontejnery, které budete pouštět v tomto případě pomocí Dockeru. Tam můžou být třeba 4 kontejnery, ale už jsme na 2 sítích. Když budete mít trošku složitější setup, tak těch sítí je najednou třeba 4, jenom pro kontejnerizaci, jedna pro namespace, a potom, když budete chtít mít nějakou speciální aplikaci, třeba překlad mezi IPv4, IPv6 světem, tak to typicky může být taky ve vlastním namespaceu. Takže na takhle jednoduchém serveru, nebo jednoduchém setupu, mám vlastně už 6 podsítí. No a když chcete fyzicky, nebo když chcete nasazovat kontejnery a chcete používat oddělení kontejnerů pomocí podsítí, tak se typicky dostanete do momentu, že těch podsítí musíte mít spoustu, připravených na každém serveru. Takže to potom roste. Počet podsítí pro vaši infrastrukturu prostě roste. Jednoduchý výpočet, je jich potřeba hodně, z tohohle pohledu typicky, když máte nějaký počet serverů v datacentru, na každém serveru budete mít nějaký počet těch síťových interfejsů, který budete chtít routovat provoz. Tak je to SKC. K tomu přičtete nějakou infrastrukturní síť, která bude propojovat ty hostitelské servery samotné. Těch může být zase 1, 2, 3 podle toho, kolik máte serverů, nebo i víc podle toho, jak to dělíte. A pak to samozřejmě sečtete přes všechny datacentra. Takže když máte složitější setup, tak se můžete snadno dostat z jednotek podsítí. Třeba v případě Showmaxu máme 86 kontejnerových hostů, hostitelů česky, a na každém z nich by mělo být 38 podsítí. Takže když to pronásobím, přičtu k tomu nějaké infrastrukturní sítě, tak mi prostě vyjde 3270 sítí. A když vezmu ještě větší případ, když budete mít prostě 2 datacentra v každém 500 serverů a budete mít 50 podsítí, tak to je prostě dohromady 50 000 podsítí. Zatímco třeba dneska ještě pořád, když jste Lilir v RIPE NCC, můžete si požádat, pokud nemáte poslední příděl IP adres a dostanete ještě pořád 4/24 subnety IPv4 adres. Pokud ještě nejste Lilir, tak si můžete požádat, můžete se stát Lilirem a zařadit se na čekací listinu a možná někdy v budoucnu dostanete 1/24. Pokud vám nic neříká 1/24, je to takzvaná CIDR notace, classless interdomain routing, je to vlastně způsob, jakým říkáte, jaká část adresy, kolik bytů adresy určuje síť a kolik bytů adresy zbývá pro ty jednotlivé nody na té síti. Typicky se používá 1/24, pro menší sítě 1/26 a 1/28, což prostě dává 14, 62, 254 použitelných adres. Jednu typicky okupuje router, takže je to ještě o jednu míň. No a pak jste teda postaveni před problém, kolik reálně těch adres bude, když použijete subnet velikosti 1/24 pro těch 50 000 subnetů. V nejvíc extrémním případě toho, co jsem tam počítal, je to prostě skoro 13 milionů adres, což se hodně moc blíží limitu RFC 1918 rozsahu 10.000/8. Ty další čísla, jako 3 200 000, to prostě je vidět, že těch adres potřebujete opravdu hodně a těch subnetů
je tolik, že to nedokážete adresovat pomalu už ani s pomocí privátních adres v IPv4 světě. Že prostě brzy se můžete dostat do stavu, že se vám budou adresy překrývat a budete muset dělat triky. Mimochodem, pokud jste někdy někdo váhal, jestli můžete použít třeba adresy 172.100 jako privátní, jako to udělal jeden můj kolega, tak ne, to jsou úplně normální veřejné IPv4 adresy, v tomhle případě nějaké firmy ze Spojených států. No a tady k těm adresám, i když použijete RFC 1918 rozsah, privátní adresy, tak pořád budete potřebovat nějaké množství veřejných adres a dělat překlady adres. No a samozřejmě řešit, jestli subnet velikosti /24, nebo 26, nebo 28, nebo 25, nebo 23. Nedávno jsme rozšiřovali v kanceláři IPv4 subnet size na hlavní síti, protože 256 adres prostě už bylo málo. Takže tam teď máme 512. A samozřejmě přeadresovávat spoustu míst, kde z různých historických důvodů jsou adresy nastaveny staticky, je strašný pain. No, a zároveň jsme tady v tom stavu, že už IPv4 adresy veřejné nejsou. Pokud vynecháme projekt, který se snaží oživit zapomenuté rozsahy jako 240/5, 127/8, 0/8 a tak dál a dostat je do routovatelného stavu po internetu, tak prostě nejsou. Z tohle obrázku ty barvičky nemají legendu, ale zelená je Afrika, žlutá je Evropa. Afrika ještě pořád pár adres má, ale už to taky není moc, už to jenom 1/4, asi 4 miliony to jsou. A předpokládá se, že ten zájem prostě dojde do stavu, že příští rok na jaře už nebudou ani v Africe, na úrovni regionu. V Evropě jsme už od roku 2012 ve stavu vyčerpání, takže se přiděluje ty 4/24 bloky, to znamená 1024 adres, ale to všechno vlastně bylo z nějaké zásoby, která měla být primárně určena pro dobu přechodu na IPv6. Všichni samozřejmě doufali, že se to stane, ono se to možná i stane. No a když si adresy chcete koupit, a myslím, že na to včera byla otázka v kvízu, tak si musíte připravit minimálně $20 na adresu. Je to i víc, takže prostě když chcete mít 1024 adres, tak je to rázem $20,000. Zdeněk Cendra ze Superhostingu nedávno glosoval nákup IPv4 adres pro jejich CDNku slovy, že by za to byla moc pěkná vila na Praze 2. Protože prostě to jsou desítky milionů korun, když chcete mít větší adresní blok. Adresy si samozřejmě můžete i pronajmout, ty ceny se liší. Co jsem našel, tak je to od $2 do $10 za adresu za rok, takže prostě ty částky zase naskakují. Když chcete mít míň adres, tak vás to bude typicky stát víc. Třeba kdybyste chtěli mít veřejné adresy na DSLku, tak si můžete pořídit 16 adres a stojí to 1600, takže stovku za měsíc. Stovku za adresu za měsíc. Takže adresy nejsou. Co můžete reálně s IPv4 světem dělat? No, můžete dělat překlad. Překlad adres z RFC 1918 na veřejné IPv4 adresy, anebo z RFC 1918 na 1918. Prostě z jedních privátních na jiné privátní. No a snažit se z toho IPv4 světa vymačkat co nejvíc, dokud to ještě jde. Jsou samozřejmě i hloupé nápady, jako prostě, že si vedle sebe spustím sítě a ty sítě budou mít stejné rozsahy a nebude mi to vadit, protože prostě typicky teď nepotřebuju komunikovat ze sítě A do sítě na serveru 1, do sítě A na serveru 2, ale třeba za týden můžu chtít. A co se potom stane? Prostě budu mít překrývající se rozsahy a budu mít problém. Popírat to, že adresy IPv4 adresy docházejí, samozřejmě můžete. Jsou, jak říkám, je spousta adres, v tomhle případě je to asi miliardy v 240/5. No a nebo pak jsou ty nápady, co nejde v internetových diskuzích. No tak když ty adresy mají čísla, tak tam jako můžu pokračovat dál, ne? 255, 256, 948, znáte z amerických seriálů. No ne, nefunguje to. No. Takže co kdybychom se od toho myšlení, kdy vlastně zkoušíme vymačkat z IPv4 světa co nejvíc, posunuli někam, kde ten prostor těch adres je prakticky nekonečný, nebude vás to stát játra ani ledvinu a nebudete potřebovat překlad adres většinou, doufejme. Na scénu přichází IPv6.
IPv6 je vlastně takový smutný příběh toho, jak se vyvinul internet. Dneska, co typicky znáte, když se připojíte třeba tady na Wi-Fi na Linux Days, tak budete mít přístup do IPv4 internetu, ale nebudete mít přístup do IPv6 internetu, protože ten tak nějak roste paralelně vedle IPv4 internetu a ten přechod z IPv4 do IPv6 úplně není možný. Jsou nějaké triky, jak můžete jednotlivé adresy cílů v IPv6 světě promapovat do IPv4 světa, ale prostě obecně to tímhle směrem nefunguje. Zpátky, jo, dostaneme se k tomu. Když se podíváte na stav nasazování IPv6 ve světě u uživatelů typicky, tak jsme podle Google dneska skoro na 30%. To znamená, skoro každý třetí návštěvník Google přichází ze sítě, která má IPv6 konektivitu. A většinou, když ten uživatel má IPv6 konektivitu, tak většinou má i přístup do IPv4 světa, takže má zároveň IPv4 konektivitu. No, chtělo by se říct, není to málo, těch 30%, 7 let od World IPv6 launch, což je reálně ten moment, kdy IPv6... Já jsem tam měl i horší obrázky, ale ty jsem smazal. Kdy IPv6 se začalo reálně nasazovat u obsahu i u ISP. No je to málo, samozřejmě. Ten problém, když se podíváme na IPv6, IPv4, prostě adresa vypadá nějak, je to ošklivý, je to dlouhý, adresa se zkracuje, občas se vypustí nějaký nuly, občas to někdo vypustí špatně, ale na druhou stranu mám tam opravdu hodně adres. Hodně, možná je to hodně, 64 bitů pro síť a 64 bitů pro nódy. 64 bitů pro nódy je typicky něco, z čeho úplně neuhnete. A ty rozdíly mezi IPv4 a IPv6 světem jsou. Existuje dokonce i prostor, adres v IPv6, který je unique local, typicky co u nás, on je jako FC00/7, ale ta první polovina se nepoužívá, takže prakticky je to FD00/8. A najdete i spoustu případů, kdy někdo chce dělat prostě překlad adres v IPv6 světě, takže tam pak půjde a použije FD00/8 jako třeba Cloudflare na svém WARPu. Jinak k těm adresám, které jsou veřejně dostupné v internetu, se říká Global Unicast, nebo routované, NAT je prakticky hodně výjimečný, až na některé případy. A všechny stroje mají typicky víc adres, minimálně link local adresu, když máte aktivní IPv6 stack, která začíná FE80 a je platná jenom na té konkrétní lince. To znamená, třeba když tady budu na Wi-Fi, budu mít FE80 adresu, tak s tou adresou se nedostanu do internetu, i kdybych měl nastavenou výchozí bránu. V IPv4 taky existují link local adresy, které jsou platné jen na té lince, ale typicky se s nimi setkáte jenom, když nemáte žádnou jinou konektivitu. To jsou takové ty APIPA 169.254.00/16, které se vám na počítači objeví, pokud vám třeba spadne DHCP-V4 server. A na IPv6 světě, nebo v IPv6 světě určitě můžeme zkoušet dělat triky jako nad mezi jednou šestkou sítí a druhou šestkou sítí, protože se to tak vždycky dělalo, ale na druhou stranu je lepší, když už teda se odvážně pouštíte do této řeky, tak prostě zapomenout na to, že existuje nějaký NAT a zkusit infrastrukturu nasazovat bez NATu. Jak vypadá subnetting, kdybychom se vrátili k tomu IPv4 světu, kde jsme se bavili o /24, 26, 28 sítích a desítkách nebo nižších stovkách uzlů v té síti, tak v IPv6 světě je to typicky tak, že máte nějaký subnet o velikosti /48, 56, 60 nebo 64, který dostanete od svého providera. Ta první část těch prvních n-bitů je prostě neměná, s tím nemůžete nic dělat, ale pak máte zbytek a ten si můžete dělit podle toho, co chcete provozovat za aplikace. A když budete chtít provozovat koncovou síť, kde budete mít počítače, telefony, tak typicky dneska, hlavně kvůli Androidu, je vlastně jediná cesta, jak rozdělit těch 128 bitů, a to tak, že 64 bitů se použije pro
adresu sítě. V tomhle případě, když bych dostal od providera lomeno 56, tak 56 dostanu, no, použiju prostě od providera, potom si svých 8 bitů vymyslím, nebo na základě nějakého IP address managementu přiřadím. A ten zbytek, těch 64 bitů, musím použít pro ty koncové uzly. A to ale úplně neplatí ve chvíli, kdy používáte nějakou jinou metodu přidělování adres. Třeba když máte kontejnery, tak můžete použít pro tu kontejnerovou síť míň než 64 bitů. V tomhle případě lomeno 80 znamená, že se tam použije 48 bitů. 48 bitů. Pro ty jednotlivé kontejnery, ty si budou moct prostě náhodně vymyslet adresu, nebo náhodně vymyslet tu svoji část těch svých 48 bitů. A i když máte potom přidělenou třeba jenom lomeno 56 síť, tak máte reálně prostor 24 bitů pro vytváření pod sítí pro kontejnery nebo pro nějaké další aplikace. Pokud nemusíte potřebovat stateless, používat tu stateless autokonfiguraci, což je feature v IPv6, kdy se vám adresa nakonfiguruje sama na základě znalosti toho, jaký síťový prefix je v síti používán. No, pak samozřejmě jsou otázky, co vám dá ISP, pokud nejste sami vlastním ISP nebo lidem a neřešíte si vlastní upstream konektivitu. A kolik reálně můžete použít jakých podsítí? Když dostanete lomeno 48, tak to je tolik adres, že se vůbec nemusíte zabývat tím, jestli používat něco jiného než lomeno 64 pro sítě s počítačema, pro sítě s telefonama, pro sítě na M2M komunikaci, pro kontejnery. Prostě můžete všude dát lomeno 64 a pokud nemáte vysloveně nějakou chybu v adresním plánu, tak vám ty 64 prakticky nedojdou. A tohle je třeba případ, který by úplně v pohodě vystačil i na těch 50 000 podsítí toho velkého DCčka, nebo těch dvou DCček, které byly na začátku. Prostě nemělo by se stát, že vám ta lomeno 48 dojde. Všem, když dostanete míň, třeba lomeno 56, tak těch 64 sítí můžete vyrobit jenom 256. Když se rozhodnete jít cestou třeba jedné sítě lomeno 64 a další sítě o velikosti lomeno 80, tak to jsou prostě to je to necelých 16 milionů lomeno 80, které můžete úplně v pohodě použít. Takže zase prostě těch podsítí můžete mít opravdu hodně a i když vám vyroste ta kontejnerová infrastruktura, tak tam nebude problém s tím, že byste neměli adresy a museli jste nějakým způsobem přeadresovávat a měnit velikosti těch sítí. A když dostanete lomeno 60, už je to horší, prostě můžete mít maximálně 16 lomeno 64, no a pak teda se snažit, kolik to je, 650 milion adres, milion lomeno 80, což je pořád docela dost, dá se s tím vyjít. Všem, když máte od providera jenom 1 lomeno 64, tak typicky nemáte šanci si buď si vyberete, že budete dělat, nebo že budete mít konektivitu v lokální síti s počítačema, anebo v kontejnerech, anebo budete řešit nějaký statický adresy a to je úplně asi to nejhorší, co se dá udělat prostě. Stateless autokonfigurace je feature, kdy v IPv6 světě, kdy máte 64 bitů adresy, oznamuje router, těch 64 bitů adresy a počítače si těch zbylých 64 bitů vymyslí. Existuje několik metod, jak si to vymyslí, to asi není důležité, jak. Tady v tom případě si prostě ten počítač vymyslel to, co je zeleně a tu první polovinu mu přidělil ISP. A to rozdělení je prostě dané. První 64 bitů oznamuje router na základě toho, co mu nakonfigurujete a těch dalších 64 bitů si ty počítače vymýšlí. Když máte jiný způsob přidělování adres, tak jste v situaci, kdy vlastně těch 128 bitů si můžete přerozdělit podle sebe a ta poslední část pro ty uzly v té koncové síti může být prakticky od velikosti 2 bity do 64 bitů veliká. Asi by šlo i jeden bit, ale to by bylo spíš nějaký point-to-point link. Těch 64 bitů je tady samozřejmě doporučeno, je to lepší, protože pak pokud můžete použít lomeno 64 síť, tak máte tu infrastrukturu jednotnou. Ovšem pokud máte málo IPv6 adres, nebo spíš subnetů, málo IPv6 adres, zní zajímavě, tak pak ta 64 asi třeba pro kontejnery není úplně povinná. Tohle je příklad, jak jsem rozdělil
/64, kterou bych hypoteticky dostal u Hetznera v Německu, což je provider fyzických i virtuálních serverů. Dostanete jednu /64, tu si potom můžete dělit. Takže když u Hetznera chci spustit nějaké kontejnerové sítě, tak asi vezmu jednu adresu, tu si nastavím smaskou /128 na třeba na ETH0 a potom další sítě, proč je tady? Jo, další sítě mají velikost /80, těch je tam ještě dalších 65 tisíc. A když si tam takhle založím tři sítě, tak mi jich pořád 65 532 bude zbývat. Takže těch subnetů je tam opravdu hodně. No, to se bavíme o IPv6 světě, ale když se vrátíme k těm dvěma internetům, tak se vlastně dostaneme k tomu, že ne všichni jsou v IPv6 světě, a ne všechny cíle, kam se budete chtít připojovat vy z vašich serverů nebo počítačů, jsou v IPv6 světě. Takže jakým stylem se vlastně zajišťuje přístup mezi, nebo dostupnost těch jednotlivých uzlů, přístup z IPv4 do IPv6 sítě? No, nejčastěji nasazovaná varianta dnes je dual stack, což vlastně znamená, že máte paralelně IPv4, IPv6, dva protokoly, které vám běží na počítači, na telefonu a na routeru vedle sebe a vy je musíte dvakrát konfigurovat, dvakrát troubleshootovat, pokud nevíte, kde je problém, a uživatel hlásí, že je něco špatně. A je to vlastně přechodový mechanismus. Dual stack jsem měl používat jenom do doby, než nasadíme IPv6 na 100%. Takže ten dual stack vypadá tak, že když máte IPv6 cíl, a ten telefon, třeba v tomto případě telefon má IPv6 konektivitu, tak se připojí k IPv6 cíli obvykle napřímo. A když se připojuje k cílům, které jsou dostupné jenom po IPv4, tak zvolí tu cestu toho IPv4 a připojí se přes IPv4. No a ale pak se může stát, že si prostě vybere IPv4 jako preferovanější variantu a i když má IPv6 konektivitu, tak se prostě připojí přes IPv4. Tohle nastává při použití algoritmu API Eyeballs, což šťastný bulvy by mělo znamenat asi česky. A je to o tom, že cílem je ochránit uživatele, aby nepocítil rozbitost IP konektivity. Takže prostě když mu jeden protokol nefunguje, tak se zkusí ten druhý a zkusí se rychle, v řádu stovek milisekund, zatímco před API Eyeballs před rokem 2012, typicky, když jste měli rozbitou IPv6 konektivitu, ale to zařízení preferovalo, tak jste čekali minuty a minuty a minuty a minuty, než vypršely timeouty. A když jste měli adres v DNSku třeba víc než jednu IPv6-kových, tak jste mohli čekat třeba klidně půl hodiny. Takže Happy Eyeballs tomuhle mělo zabránit a brání tomu úspěšně i díky tomu se IPv6 reálně začala nasazovat. No, ale chcete opravdu udržovat pořád IPv4 vedle IPv6? Za předpokladu, že chcete mít přístup do obou internetů, třeba z telefonu nebo ze serveru, tak je asi lepší mít jenom jeden protokol. A v tomhle případě, protože z IPv4 do IPv6 světa se dostává špatně, tak se nabízí ta varianta opačná. Ta momentálně hodně populární varianta je, že dual stackujete edge, což znamená na kraji vaší sítě budete mít obě dvě konektivity, ale uvnitř v síti budete provozovat pouze IPv6, IPv6, a k tomu DNS 6.4 a NAT 6.4 jako vrstvu nebo mechanismus, který zpřístupní IPv6 nebo počítačům pouze z IPv6, tak jim zpřístupní i zdroje v IPv4 světě. Takže pak to je vlastně tak, že je to docela použitelná varianta, protože to množství těch potenciálních chybových stavů omezíte jenom na ten edge a uvnitř budete mít vždycky jeden protokol, který bude mít přístup do obou dvou internetů. A jak to třeba vypadá, když budu mít nějaký, to černé je jako datacentrum, a budu mít nějaký frontend, a ten frontend bude mít ve směru ven, bude mít IPv4, IPv6 konektivitu, ve směru dovnitř bude komunikovat pouze po IPv6. Když přijde klient, připojí se na frontend po IPv4, a když přijde jiný klient, který má IPv6 konektivitu, připojí se na frontend po IPv6, No a vnitřně ten frontend už si s backendem, případně s databázem a s úložištěm může povídat už pouze po IPv6. A tohle je něco, co dnes dělá Facebook například.
LinkedIn je, myslím, ve stavu, kdy už se tomu taky blíží, že mají prostě čistě IPv6 síť uvnitř a IPv4 si uchovávají jenom na kraji té sítě, aby se k ním dostali uživatelé, kteří ještě nemají IPv6 konektivitu, nebo služby, které ještě nemají IPv6 konektivitu. Takže jak to pak funguje? Mám klienta, který má u sebe jenom IPv6 konektivitu a připojuje se na IPv6 cíl. Za předpokladu, že ten cíl není rozbitý, protože PIBALS tady nezafunguje, tak se prostě pokusí připojit, pokusí připojit po IPv6 a když je ta konektivita někde rozbitá, tak se mu to tváří jako rozbitá, nefunguje internet, rozbitá síť. A když bude chtít přistoupit na IPv4 obsah, tak za předpokladu, že ten IPv4 obsah používá hostname, DNS hostname, tak vstoupí do hry DNS 6.4, ten klient se dozví, že ten cíl je na IPv6 adrese, která je fake, je prostě vytvořená tím DNS 6.4 překladem a po IPv6 jeho pakety doputují do NAT 6.4 brány a ta přeloží ten obsah mezi protokolově z IPv6 do IPv4 a potom zpátky, když se ty data vrací. No a takhle se může ten klient dostat třeba na Docker Hub nebo na GitHub, což jsou služby, které ještě nejsou dostupné z IPv6 nebo v IPv6 internetu. A ta modrá čára znamená, že vlastně nenastane ten případ, kdyby se klient pokoušel, protože má jenom IPv6 konektivitu, tak kdyby se pokoušel přistoupit třeba ke Googleu, ale do Google by přišel po IPv4, protože on prostě v případě Google by DNS 6.4 nevstoupil do hry a ten klient by viděl přímo tu IPv6 adresu toho Google a ne tu falešnou. Jak to potom reálně funguje, když si klient vyžádá třeba adresu GitHubu, má IPv6 konektivitu, takže si žádá jenom DNS o 4Ačkový záznam. To samozřejmě se pokusí zjistit, jestli existuje nějaký 4Ačko, protože neexistuje, tak v dalším kroku se pokusí zjistit, jestli existuje Ačko pro github.com. DNS server autoritativní GitHubu řekne ano, github.com je tady na 140.82.118.3 a DNS 6.4 nafejkuje adresu, IPv6 adresu podle toho, co má nakonfigurováno, tak aby ty data, která ten telefon potom pošle, tak aby šla do, NAT 6.4 překladače. Takže ten klient se potom pokusí přistoupit na nafejkovanou adresu. Mimochodem ten zápis, to, že na konci je IPv4 adresa, je validní zápis v IPv6 světě, pokud máte IPv4 adresu zapsanou úplně na konci. Je to jedna z dalších věcí, které asi měly ulehčit život, ale nejspíš nás jenom trápí, protože se pak adresa nedá dobře zpracovávat a parsovat. A ten klient se teda pokusí připojit po IPv6 do NAT 6.4 brány a tam mezi protokolově přeloží ten payload TCP typicky do IPv4 světa, pošle to na server GitHubu a ty potom odpoví zpátky a ta brána to přeloží se zpátky do IPv6 světa a ten klient, i když má jenom IPv6 konektivitu, tak může komunikovat s IPv4 světem. Jak to funguje uvnitř NAT 6.4 a DNS 6.4, když budu mít třeba jeden server, který mi bude dělat oboje? Dneska vlastně nejdál je v Linuxovém světě implementace NAT 6.4 nazvaná YOL, je to španělsky, takže nevím, jak se to správně vyslovuje. A asi to dělá problém více lidem, což je vlastně in kernel modul a user space nástroje, takže vy potom můžete načíst tenhle ten YOL a on vám bude dělat meziprotokolový překlad mezi IPv4 a IPv6 světem. No ale k tomu ještě potřebujete DNS 6.4, takže dneska typicky buď unbound nebo not resolver. Umí to i bind, pokud někdo používáte bind, i bind umí dělat překlad mezi, syntetizovat ty falešné IPv6 adresy, ale bind obecně jeho oblíbenost ustupuje u správců rekurzivních DNS serverů. Takže když potom přijde klient a zeptá se mě jako stroje na adrese 2001db82.2.64, kde sedí ten DNS server, tak se zeptá třeba, kde je ten github.com, on mu odpoví tou nafejkovanou adresou, a na tom samém serveru může běžet ve vedlejším namespaceu tenhle ten YOL a
ten klient potom pošle vlastně v rámci standardního IP routingu nebo IPv6 routingu traffic do tohohle serveru. Ten server v případě Joelu to může poslat do namespaceu, který je prostě vyhrazený pro Joel. Ten Joel to mezi protokolově přeloží, on tam dělá nějaký triky, protože v kernelu úplně nejde přehazovat si ty data mezi netfilter chainy napřímo, takže tam dělá nějaký triky s těma paketama. A potom už ven posílá ty data po IPv4 světě ven ze svého namespaceu zase, zpátky do toho hostitelského namespaceu, ale už IPv4 protokolu. No a ten hostitelský namespace potom to default gateway pošle ven. A to je celá věda. V podstatě dá se to, když víte jak, tak se to dá nastavit za 10 minut. Když nevíte jak, tak skončíte na tom, že vám ten Joel, když ho zkusíte nainstalovat ve výchozím host namespaceu, tak nebude fungovat lokálně, nebo občas nebude překládat pakety, nebo občas schodí celou tu mašinu na kernel panic. Další problém v IPv4 světě, který budete řešit, je, když budete mít víc datacenter, tak jak je reálně propojit tak, aby spolu mohli komunikovat, když nemáte dost adres. Když máte RFC 1918 a chcete, aby ty servery se mezi sebou viděly, tak si postavíte tunel mezi prvním a druhým. A pak si postavíte tunel mezi druhým, nebo prvním a třetím, mezi třetím a druhým, nebo budete dělat nějaké triky s nějakým prostředníkem, který pak bude bottleneck. A zůstanete u tunelu hodně dlouho, protože prostě se jich nedá úplně zbavit po internetu. Sice můžete zkusit poslat paket s adresou RFC 1918 privátní adresou IPv4 světě, ale asi to nebude, asi to zahodí první nebo druhý router na cestě. V IPv6 světě je to krásný, zelený, jednodušší, máte internet a veškerý směrování necháte na něm. Takže z vašeho pohledu máte nějakou default gateway nebo SADO root na edge routeru, který má BGP propoje se sousedy. A neřešíte vůbec, jakým stylem a kterou cestou se ty pakety dostanou do DC1. Co můžete samozřejmě řešit, je nějaký IPsec, kdy ty data budete chtít zašifrovat, ale to je vedlejší, to je jako další krok. Nemusíte řešit ty tunely, nemusíte je konfigurovat, nemusíte řešit kapacitu těch tunelových koncentrátorů. Necháte routing čistě na internetu. Tolik asi k nějaký úvodní teorii. A teď, co reálně funguje? Když budete chtít spouštět IPv6 kontejnery, když začneme hodně starou technologií OpenVZ, kterou už snad kromě VPS Free nikdo nepoužívá, doufám, tak OpenVZ umí pracovat s dual-stackovým kontejnerem. Nevím, jestli umí pracovat se single-stackovým kontejnerem, který by byl prostě pouze IPv6 only. A ta cesta je celkem přímočará, použijete VZC tohle set, IDčko toho kontejneru, pomlčka IP@, přidáte šeskou adresu a save parametr a ono se to uloží, když ten kontejner nastartujete, tak to prostě bude fungovat a budete mít čtyřkovou i šestkou konektivitu, pokud tam máte čtyřkovou konektivitu. LXC jako kontejnerizační vrstva a zároveň orchestrátor umí spustit IPv6 only kontejner, umí spustit dual stack kontejner a není s tím vůbec žádný problém. Prostě když máte LXC, tak naprosto bez problémů přidáte do konfigurace IPv6 adresu a nedáte tam IPv4 adresu a ten kontejner naběhne a máte dostupnou IPv6, jenom IPv6. Co Docker? Docker je taková splácenina všeho, on se snaží o orchestraci, on se snaží o správu toho kernelového nastavení, vytváří cgroupy, namespacey, snaží se nějakým způsobem limitovat ty kontejnery, ale moc mu to nejde. Oni, chlapci z Dockeru, měli kdysi nějakou super myšlenku a to, že od jisté verze budou zakazovat IPv6 v tom namespaceu, který vytvoří, pokud nemáte explicitně řečeno, že chcete IPv6 povolit. Respektive
Dřív stačilo mít IPv6 true, abyste měli povolenou IPv6, link local adresy a IPv6 localhost v tom kontejneru, i kdybyste neměli žádnou jinou konektivitu. Od jisté verze musíte nutně říct do CRU, jaký IPv6 range subnet chcete pro ty kontejnery používat. Bez toho to nejde, takže prostě spousta aplikací, která třeba předpokládala, že existuje IPv6 localhost v tom kontejneru, tak v tu chvíli má smůlu. Nicméně, když budete vytvářet další docker sítě, tak to funguje taky docela dobře, pokud vám nevadí, že to bude dual stack. Docker Network Create má feature, není to buga podle vývojářů, že když vynecháte ten řádek, který je červený, se subnet a IPv4 subnetem, tak on vám prostě nějaký adresy vymyslí a té síti přidělí, i když nechcete. Takže není úplně cesta, jak standardními Docker příkazy vyrobit síť, která by byla pouze IPv6-ková, a tudíž ty kontejnery by měly pouze IPv6. Zase se vracíme k tomu, jaká subnet size by se měla používat. Docker dokumentace říká, že by ta síť měla mít velikost alespoň /80, aby ta adresa, IPv6 adresa, kterou ten Docker daemon vygeneruje, mohla končit MAC adresou toho kontejneru bytově. NU prevent NDP neighbor cache invalidation issues in the Docker layer. Vůbec nevím, co tam chtějí dělat v tom Docker layeru, že by měli problém s NDP neighbor cache invalidation, ale asi to nebudu řešit. Takže /80 je vlastně takový minimum, který určitě budete chtít, pokud budete dělat kontejnerovou síť IPv6. Kubernetes jako orchestrátor. IPv6 only podporuje, jakž takž od verze 1.9, ta feature je snad stále alfa, i když jsou snahy ji povýšit na betu. Co jsem viděl nějaký demo, tak to jako celkem funguje, ale jsou případy, které vás překvapí. Třeba kubearm init je příkaz, který inicializuje master nodu, nebo ten cluster, a je tam cosi, co se jmenuje service sider, což je blok servisních adres, ze kterých si potom Kubernetes vybírají, když vytváří servisy. A když použijete /64, jak byste čekali, že prostě použijete /64 a bude to fungovat, tak to nefunguje. Já jsem úplně, přiznám se, neskoumal, kdy to začne fungovat, ale při /120, to znamená, máte 8 bitů na vytváření adres těch servis, tak to funguje. Ten cluster se inicializuje a všechno je krásný. Možná je to na bug report. Já jsem dobrý v hlášení IPv6 bugů poslední rok, tak asi zareportuju bug. Když potom připojujete pracovníka worknodu do toho clusteru, tak kubearm join a IPv6 adresa naprosto bez problémů funguje. Na internetu najdete kubev6 repozitář, ve kterém ten autor používá IP maškarádu v IPv6 konfiguraci, používá tam jednoduchý CNI plugin Bridge a s tou maškarádou to jako jakž tak funguje, ale jste prostě maškarádovaní, když jdete z toho kontejneru na nějakém worknodě ven do internetu, tak jste maškarádovaní za adresu toho kontejneru, což prostě v IPv6 je celkem zbytečné. Nicméně funguje to docela dobře, samozřejmě ta podpora v Kubernetes přímo v orchestrátoru je jedna věc. Další otázka je, jak je na tom ten container runtime, protože Kubernetes dokáže integrovat Docker, dokáže integrovat containerd, dokáže integrovat kontejnerizační software, který se jmenuje Cryo, který se mi teda nepodařilo vůbec rozchodit, takže když jsem testoval, tak jsem vůbec jako nevěděl, v jakém stavu, nebo jak to do těch Kubernetů zaintegrovat. Díky Tomášovi Kukrálovi jsem se dozvěděl, že pokud chcete používat Cryo, tak je lepší používat Fedoru. Tak asi to příště zkusím s Fedorou. Mám nějaký skripty, který ten cluster se inicializují a taky přepíšu pro Fedoru. Každopádně, pokud máte CNI, což je plugin což je jako interface, pomocí kterého se připojí pluginy, který konfigurují potom IP adresy v těch namespacech, který ta kontejnerizační runtime vytvoří, tak pokud máte runtime, který podporuje 6, a ten network plugin, který podporuje 6, network pluginů je velká hromada a ne všechny 6 podporují, ale
některé ano, tak dokážete spustit kontejner, který je IPv6 only, dokážete spustit v poslední verzi Kubernetes 1.16 a novější i kontejner, který je dual-stackový, ale musíte mít dual-stackový celý klastr. A to je teda hodně early alpha, vypadá to, že tam ještě dost chyb. Takže z pohledu těch kontejnerových runtimeů, typicky, co jsem zkoušel, co fungovalo, Docker jako vrstva, kterou Kubernetes používali, tak Docker dokázal spustit IPv6 only kontejner, díky tomu, že byl spuštěný z Kubernetes a skrz tu integraci, kterou Kubernetes vlastně s tím Dockerem má. Containerd funguje taky, naprosto bez problémů, ten kontejner prostě naběhne, má šestkou konektivitu a žádná IPv4 tam není. A to je asi všechno z toho hlavního. No a to je jako přehled toho, co funguje. A teď si to zkusíme ukázat. A já teda doufám, že to bude fungovat a že bude fungovat i to video, protože se teď přepne tady ta prezentace. Tak, jsem si tady vydal nějaký hinty. Tady je LXC host. Mám tady kontejner LXCčkovej a ten má nějakou vymyšlenou adresu, IPv6-kovou, má nějakou gateway v tom konfigu, já ho zkusím nastartovat a třeba to bude fungovat. Nepřeplo se to? OK, tak já zkusím ještě jednou tady dát tohle, zrcadlit. Tak, děkuju. A tak ještě jednou, já to stopnu. Šlo, já jsem si myslel, že to bude větší, nebo dostatečně velký, a ono není. A tak to zkusíme překonfit. Lepší? Nebo ještě? Můžeme to ještě, když to potom zvětšit. Tak, config má v sobě IPv6 adresu, má v sobě gateway a tady ten konkrétní kontejner má i povolený accept RA, takže protože ten blok je /64, tak si sám nakonfiguruje adresy. Asi uvidíme. Start, attach. Tohle je uvnitř toho kontejneru, tady je vidět adresa, kterou si nakonfiguroval sám, tady je vidět ta, která byla v tom konfiguráku a IPv4 routy nejsou, IPv4 vůbec není přítomné. A když se budu chtít připojit na nějaký cíl, který je jenom v IPv4 světě, já rád používám jako příklad i dnes, no to uděláme asi takhle. Co? 4 nefunguje, dobře. To bych tak jako čekal. Couldn't resolve host? No. Tak, měníme mu ten DNS server, protože ten se samozřejmě nastavil špatně. Je to takhle nějak. Jo. Tady je vidět, že se to připojuje na adresu, která je syntetizovaná, 64FF9B je standardní prefix, ale můžete použít i jiný a měli byste použít i jiný, pokud se budete chtít připojovat na IPv4 cíle s RFC 1918 adresami. To říká standard, ale funguje to i takhle. A 64FF9B/96. Takže tohle vlastně funguje docela dobře. No. Občas s tím nejsou problémy. Zpátky. Vidíte to, nevidíte to, ono se to přepíná samo. Když moc chytrý Microsoftí PowerPoint. Tak. Tak co třeba ty Kubernety? Kubernetes to? Get nodes? Jo, jsou super. Mám jeden master, 2 work nody a funguje to tak, že všechny mají jenom IPv6 konektivitu a teď doufám, že to bude fungovat. Myslím si, že tam je servis. No, možná to nebude fungovat. Nginx, ten má nějakou konkrétní adresu a na tu adresu bychom se měli dostat takhle. Tady dole, já to asi budu dělat tím kudlem. Mělo by být vidět, že se ty služby jsou tam totiž celkem get pods. Jsou celkem 4 a všechny mají vnitřně IPv6 adresu a vidíte, že
v případě Kubernetes v tomhle případě se teda dělá destination NAT, tohle ta adresa servisní je bohužel pronatovaná dál, tam si myslím, že ještě možnost zapracovat na to, aby to nebylo potřeba. No a tady, jak se mění vlastně ten suffix, Nginx Controller Z4D2TV9, tak je vidět, že se připojuju na střídačku na vždycky jeden z těch čtyřech kontrolerů. Takže tohle funguje. Kdybyste chtěli provozovat Dual Stack at the Edge, tak v případě Kubernetes byste asi museli postavit cluster, který by byl dual stackový, a vedle toho mít cluster, který by byl single stackový, protože to úplně jako z té dokumentace není jasný, ale vypadá to, že prostě když máte dual stackový cluster, tak prostě ty single stackové kontejnery nespustíte. Ale IPv6 only celkem funguje. Celkem. Já jsem si před chvílí rozbil konektivitu, takže jsem vám chtěl ukázat ještě přístup z toho podu ven. A to jsem si rozbil, takže to vám neukážu. A to je asi všechno tady k tomu, takže zůstává poslední bod. Otázky, skoro jsme to stihli, 51. Tamhle se hlásí kolega. To běží u mě doma a připojil jsem se na to přes IPv6 odsud. Není to firewallovaný umyslně na ten test, takže to běží u mě doma a připojil jsem se tady z toho laptopu, přímo z CLIčka, po IPv6. Jo, tam je bridge CNI, takže tam je vlastně extra síť. Ono to tady nebylo úplně vidět, ale mám tam vlastně dvě nódy a každá z těch nódů má jeden bridge interface, bridge CNI a ten bridge má /80. Takže tam je potom vnitřně nasměrovaná routa z gateway u mě doma. Všechno to běží v KVMku, takže to je jako několikanásobná virtualizace a kontejnerizace, ale mám prostě takhle víc virtuálů v tom Kubernetes a v tom se spouští ty dockery a prostě do těch virtuálů mám nasměrovaný ty /64, který jsem tomu vyhradil a potom z těch /64 jsem si na tom stroji odseknul jednu /80 vždycky. Já mám anketní dotaz, kdo se ztratil v té infrastruktuře, kterou má Radek spuštěnou kvůli tomuhle tomu všemu? Já jsem slyšel KVMko, Docker, Kubernetes. Já to klidně zopakuju. Počítač s Linuxem má na sobě KVMkovou virtualizaci, v ní běží virtuální mašiny, ty mají nějaké prostředky, které Kubernetes vyžaduje jako absolutní minimum. Na těchto třech strojích, jeden z nich je jako Kubernetes Master, dva další jsou potom jako worknody. Vedle toho je samozřejmě DNS64 a NAT64 virtuál, vedle toho je ještě to LXCčko, to byl taky virtuál, takže ta adresa, která asi bude v tom streamu, tak nebude funkční potom, co ho vypnu. Ty Docker worker nody si vlastně, teď je tam containerd, není tam Docker, protože poslední reinstalace byla s containerd, tak tam běží containerd a ten spouští potom ty jednotlivý kontejnery a pody pro Kubernetes. Je to vyčerpávající. Připravte se, že když budete řešit IPv6, spousta věcí je vyčerpávající. Tak jo, děkujeme. Tadek Zajíc.